Dobrý den, každý den. Celý den jdeme točit video s... Video? Jak to mám říct? S prekliatým pakem. Pakem. A už mi píše Unreal. Je to pack, který měl Unreal ve videu. Jo. Který je úplně, že nějak jakože obráceně by měl být, jako jo. Ježišmarja, proč takže... Nevím? Asi oh, si myslím, že... Ježíš, to je kravťák. Jo, pec. Pec je kravťák. Takže asi myslím, že budeme rádi, že něco vůbec natěžíme, jako. Pec, chápeš? Poce. A ze spoda, fuj. Jinak já mám pořád ještě trošku angínu, jo, takže musíš mluvit za mě. Fuj, také jo. Pojdeme spolu těžit. Já se bojím sama. Já nemám dobrý ony. Tady mám jablka. Ty styky. Děláš si prdel. Našla si ty já? No, jako styky. Já ani nějak jsem těžit ony prostě tam. Už jsi si udělala styky? No. A fialová je ony. Ne, co to je? To je voda fialová? Je. Ne, to je láva. Ty pozri! To je láva. Aha. Fuuu, ještě jsme... Fuuu, no tak ještě jsme tam nejali. A já nechcem ťažit prostě, keď vidím bedrock, tak bedrock se neťaží, vole. Pojď, tady něco je dole, že jo? Hele, ne. Dia. Já jsem našla Dia. Jo, já meso, v tvare Ironu. Ale padají mi z toho styky. Kde mám železo? Železo je maso. Jo. Tak, mám kyblík. Počkej, já jsem to dala obráceně. Aha, tuto jsou diamanty, sorry. Takže takhle a takhle. Jo. Mě se budem bát něco vyhodit z mojho inventára. Proč je tady? Aha. Počkej, takže já mám teď... Tohle je voda teda, jo. Tak čo, je to voda? To je láva? Jo, to je voda. Dobrý, takže je to obrátěné, jo? Jo, otočený. Takže voda je láva a láva je voda. Tak, mám vodu. Ten že kobl, jo. Ne? Ty dvere. A já si mýlím prostě ty dia s těma tyčkama, ne? Dáváš to naopak, ne? Jo. Jsem si chtěla udělat krumpáč a dala jsem tam nové tyčky a vlastně to jsou dia, že jo. A tuto je co? Jo, to je normálně gravel, ok. Tady to je voda, voda. Ale to je stejně, viď, potom jinak ty orečka, že máš z toho defaultu vlastně. Aaaa! Jsem si tě vybrala, jak kdyby. A já jsem nechcela do toho skočit, lebo... No, tak je to... Počkej, tuto už je láva zase, že jo? Voda je láva. Koukej, pojďte podívat. No se to mení, no. Ale tady je to, jakože, jak to mám říct? No, co je tam teď? Voda? Tam skočit? Jo, dobrý, tady to je teda láva. Fuj, to je humus. A tady stejně nic není, proč jsem sem šla. Takže láva je voda a voda... No jo, ale tuto je, dívej, to je normálně podlaha. Děláš prdel, ne? Ne. To čo je? A tady to už je láva. Počkej. Pojď se podívat. Tuto už je láva. Viděla jsi to? Aha, tak ty premeníš tu, aha, už to já mám vodu, no, teď. Ale proč to zůstává jako, to by mělo být? To je naschvál, tak. Ten kobl. Jo, já nic nemám, jako, halo. Proč je tady tuto? Jo, to je obsidián, aha, jasně. Já mám jenom 7 dia teda v tom případě. Je 15, no. Já se jenom tak zblblá, že si stavím cestičku přes tu vodu. Já se fakt bojím. Ale
Já nemám ani kýbel ještě, víš, takže já se bojím víc. Tady je, počkej, takže tuto je láva, já bych tam zase šla přes to prostě, ne. Fú. Ne. Ne. Jak jsi na tom, kolik máš děl? 15. To je dobrý. Počkej. Tohle je železo. Tohle jsou dia, jasně. A ty to musíš rozmýšlet, strašně se soustředit, nebo? Jo. Já hledám vodu stále, ty vole. Tam byla v té průrvě ještě. A to je v kuse obsidian. Já jdu branchmajnit, já se na to můžu vyzrat. Já nemám dia, Matěj. No, máme iba 2 minuty kontrolu pro dary. Mám jenom 10 wartů a mám 7 dia jenom. Teda 7 tyček, teda 7 dia. Já radši kopu irony preventivně. Prostě ten kobl, ne, jak z toho padají ty okýnka. Prosím, já chci ještě... Není možné, aby jsem nemala za celou hru vodu. A to počkej, až budeme hledat ty ovečky ještě, jo? Potřebuješ stringy, ne? A! Dorito! Ne! No! Já jsem myslel, že to je obsidian do piči! Tak nic. Kurva. Tak mě budeš navigovat, no, to nevadí. A já nemám dia, ale co mám dělat? A knížky taky nemám. Zůstaly tam po tobě věci aspoň. Ne, však to byla... Jo. Dobre. To byla další průrva. Já jsem si, že jsou to obsiky. Víš, tak já jsem si tak vykročila. Tak lebo někde je obsík, či někde je láva voda, někde je obsík, ty vole, jak to se má v tom vyznat. Teď jsem zase, ježíš to brnko, ježíši, koukej, sleduj, koukáš na mě. Ty jsi veve. To je vtipný. To čo je. To je dia, jo? Jo. Já potřebuji udělat anvilku. Tady je. No tak to jsem zvědavá, jak vyzerá. Tak. Ježiško, to vyzeráš hrozně. Tak. Normálně. Sharpness 2, sharpness 2. Sharpness 3, sharpness 4. Kolik to má damage? 11, no tady. Poušny. Ty asi budou stejný, ne? Jo. A jdu umřít. To je vtipný. Najdi mi hráče, ať umřu hned. Počkej, tady je nějaký zvíře, co to je za zvíře? To je normální kráva. No. Jo. A tu máš aj ovcu. A krávu a ovcu dokopy, vedla sebe. Tady? Mhm, to je ovce. A za tím je kráva. A jo. A ta vlna. Sleduj tu vlnu. Počkej. Ježíš. Ta brambora je na tom, nebo co to je? Uh-huh. Dobré, jdeme někam. Já jdu pod středu, tak jdeme na střed, tam vždycky někdo bejvá. Tam byly za mnou takový ty houby. Ježíš, co je tuto? Jo, to je voda. Jo. Že já nevidím, jak je hluboká, ne? Víš co, prostě. A ten Depstrider, ne, to je hustý. No, to je korupce Slavka Cukryptu. No. Já jsem u borderu zase. A... Už jich koru našel, těch dvou, co jsem ti hned našel. Jo. Počkej, tak já půjdu takhle po té vodě. Hej, a ty kytky, viděl jsi to? Mm-mm. Pojď se, portni se na mě. Ne. Nebo co to je? Já nevím, to jsou one, ty je sugar cane. Sugar cane. Lol. A ta vlna. Ježíš, a tady to je co? Ten strom. Jo, to jsem vravila, že tak je na stromě. To je humus.
Počkej, tady se válí nějaký věci ještě. Protection jedna helma. Lepší než to, co mám já. Já se bojím. To je šikmo. Kam šikmo? A to co? Tam? Nebo tam? Zpátky? Kus pojď ještě doleva. Tak o to cak tak, no a takhle. Jo, a tady jde bordel. Počkej, já si spojím ještě ty gatě. Aspoň, ať mám protection 4, aspoň něco. Dřevěný hadry, to je hustý. Jabka jsou normální, no, jsou sice hnusný, ale... Jo, a to je... Jo. Počkej, když já, ho nevidím, jak je dřevěný, kam šel? Strom, za těbou. Jo, tady. Ne. Kde jsi? Pojď sem. Yes, já jsem ho zabila. Co měl za meč? Sharpness 2, protection 3. Helma protection 3, to je lepší, než mám já. A mě došly potky. Počkej, tam jsou dva týmy, teraz je tam koru s cukrykami do dení. Jo, oranžový, vidím. A tuto potřebuju. Týpek měl potky ještě, že tak. Dostávaj oranžový. A ještě jsou někde červený. Jsou těžvody, jo. Za tebou, kotva. Já to udělám vychceně. Tak ne. Ježiš. To je divný prostě. To je divný, jdu pryč. Už je tady cukríky, jdu pryč. Koru se nedostal. Byl sám na nich. Cukrík dákovala pozadu. Tady je hlava, si vemu. My jsou tady věci, já je nevidím. Já je nevidím, haló. Jo, jsou. Už je vidím. Protection 4 chestplate, teď když jsem se uspojila. Tam máš fajn rezistku. Protection 4 boty. Poušny mám, to už je pohodě. Co je tuto? Aha. Prut? Jo. Ukáž ho. Ryba. To je ryba. Co je ten meč? Sharpness 5. Lol. Matěj, že bych to nakonec ještě vyhrála. No, máš proti sebe cukríka a koru. Takže... To já jsem před nimi utíkla. Utíkla, no. Tak ale... Jak na ně pustím? Tak kdo? Oba. Já. Cukrík. Tak jo. Tak pojď. Máme něj. Promiň holka. Hápko. Promiň. No ale hápko a bolo ti ostal. Já bych se teď chtěla podívat, co měla za věci, a já se nemůžu podívat, protože to nevidím přes tu vodu. Protection 3 Deep Strider měla, no. A ber, že já jsem měla ironové boty, jako víš co. Tak. Fú, no ale koru ho nedám. Kam šel? Já potřebuju vodu ještě nějakou. Pěhá v rohu. Počkej, tady je jedna a tuto je druhá. Či co? Ne, tady. Aha. Já chtěla, aby si viděla prasa. To není nikde. Není žádný prase. Škoda. Pojďme, to prase malo všade fejsy oného Steve'a. Za sebe. Co
vtipný prostě. To je tak vtipný. Lol. Jako musím chvíli přemýšlet, když zajdu do toho inventáře, tak chvíli prostě musím přemýšlet, co potřebuju jako zrovna, jo. Co je če? Jo. Stack jablek mám. Čekej na. Tak pojď, škoda, že tady se nerozlívá ta voda. Ten meč je strašnej. Ten meč je prostě hroznej. Ještě mi to laguje jak píča. Ohápko máš, no. Nevadí, ale to se nedá hrát tady s tím PPčko. PPčko se nedá prostě, no. A je zůstalo mu srdíčko a půl, tak to jde, ne? Jo. Takže... Hej, a ten button, pojď k tomu. No. A pozit je lobíčka. Počkej. Ukáž, ježíš, to je humus. Fuj. A na jakou jsi? 10. To je divný. A ten barák, ne? Z těch šutrů. Fuj. A ten barák. Kaktus. Dobré, no. Tak jestli se vám tohle video líbilo, tak já bych to pojala jako sérii. Co, Maťo? Že bychom třeba na vaše doporučení vždycky odehráli nějakou hru s nějakým takovýmhle praštěným pekem. Co ty na to? To by šlo, ne? Jo. A vždycky třeba jednou k tobě a jednou ke mně. Takže já jsem začala, takže příště k tobě. Dobrý. Hej, a třeba na Instagram nám můžete posílat jaký ty resource packy, prostě nějaký ty návrhy. Ale musí to být nějaký takovýhle praštěnej, aby prostě jsme jako se u toho zasmáli a tak. A já už nemůžu mluvit. Musíš něco říct, ještě i ty. Já jsem si nezahrala. Ale dělala si navigátora dobrýho. Protože mě oklamal Obsidian. Takže aspoň jsem si zaspektila, no. Já se ti směju, ale karma mi to vrátí v příštím videu z kapu já. Ale druhý místo, ne? Dobrý. Dobrý. Tak jo. Tak se mějte a pa pa čau. Pa pa čau. Pa pa čau.